Posloucháte Bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, přátelé. Dnes máme 2. července 2021. Takový smutný, ušmudlaný den, ale my se ho vylepšíme zprávami. A jak budou dnešní zprávy vypadat? Nejdříve na vás čekají dvě části úvodníku. Poté přejdeme na výběr ze svodky od Boženy Whitingerové a nakonec si zaplaveme v pěkně teplém proti proudu. Nejdříve tedy anoncovaný úvodník. V dnešním úvodníku se budu věnovat Moravě, respektive potornádové situaci. Minulý týden se ve čtvrtek přes Moravu přehnal vzdušný vír o síle značené F4, který 26 kilometrů decimoval krajinu. Vše na ní stojící či ležící, veškerou zeleň, stromy lámal jako třísky, způsobil smrt 7 lidí, zničil domy a další stavby a majetky. Živel za sebou zanechal tisíce nešťastných občanů, stovky zraněných. Dokázal však i něco pozitivního. Jeho řádění aktivovalo v lidech soucit a sounáležitost. Národ opět prokázal svou životaschopnost. Bylo vidět, jak důležitá je rodina a přátelé. Ukázalo se, jaké hodnoty mají v životě nejvyšší priority, že největším bohatstvím této země jsou lidé, kteří mají srdce na pravém místě. Před týdnem jsem ve zprávách hovořila o tom, že Svobodné rádio chce postiženým také pomoci a že vás o tom budeme informovat. Tehdy se zrodila myšlenka, jakým způsobem a co nejrychleji účinně pomoci konkrétním lidem v kritické životní situaci. V pondělí byla vyhlášena akce Tornádo v pořadu Vladimíra Kapala nad dopisy posluchačů. Odezva na tuto akci na sebe nedala dlouho čekat, již při zmíněném pořadu začaly přicházet dary od vás posluchačů. Dnes, tedy v pátek, 2.7.2021, akce končí. V době, kdy píše tyto řádky, je připraveno 150 tisíc korun. Na dar pro oběti tornáda máme vytipovány dvě rodiny, které velmi doplatily na nelítostný živel. Finální částka poputuje na Moravu, aby pomohla těmto rodinám lépe snášet finančně náročnou obnovu svých příbytků a poškozených věcí. Jak se říká, kdo rychle dává, dvakrát dává. Proto chceme příští týden přímo na Moravu zajet a osobně pomoc předat. Předání by se měli účastnit také členové rodiny Svobodného rádia. V pondělí vám sdělíme další podrobnosti, protože částka ještě není finální. Prosíme zároveň o respektování konce akce Tornádo, protože částky, které přijdou po 5.7., budou vraceny zpět. Avšak s dobročinností budeme pokračovat. Chceme podpořit inženýra Ivana Kratochvíla v jeho obhajobě proti nespravedlivému stíhání. Zde chceme vyhlásit veřejnou sbírku, to znamená i nový účet, na který budete moci své příspěvky zasílat. Čekáme na podklady od advokáta Ivana Kratochvíla. Ovšem vás opět budeme informovat. Jen chvilku vyčkejte. Panu Zdeňkovi vzkazuji, že jeho předčasný příspěvek přepošleme právě na nově vytvořený účet. Tolik první část úvodníku, kdy jsem se věnovala akci Tornádo. A teď si dáme něco z opačného ranku. V další části chci zmínit kauzu Lidice. Nechvalně známý pořad Reportéři ČT osočil z udavačství matku jedné z přeživších lidických dětí. Marie Šupíková, dcera Alžběty Doležalové, podvodně označené za udavačku židovky Marie Doležalové, nedávno zemřela.
Jedním z důvodů jejího skonu bylo právě nařčení její maminky z udavačství samozvaným v uvozovkách odborníkem, absolventem pedagogické fakulty v oboru dějiny německý jazyk, tedy učitelem, amatérským historikem. V tomto státě může dělat kdokoliv cokoliv. Jak se amatér historik pan Kincl srovná s poškozením paní Šupíkové kvůli neodůvodněným nařčením na základě zápisu četníka, který nuceně musel kolaborovat nejprve s Němci a posléze po válce své činy obhajovat před lidovým soudem? Jak jednoduché je hodit v uvozovkách svou vinu na druhé, o niž si myslel, že již nežijí? Pro pana Kincla, který se veze na vlně překrucování dějin a posluhování Němcům, tedy potomkům Němců, kteří nejen v Lidicích řádili jako zjednaní, pro vás tedy, který zde vytváříte chaos a relativizujete fakta, jedna důležitá informace. Oni ti Němci měli na rozdíl od současných poměrů v evidenci naprostý pořádek. Kladenské gestapo si vše pečlivě evidovalo a neexistovalo, že by zde byl opomenut jakýkoliv svědek nebo udavač a nebyl zapsán ve svazcích gestapa. To je ten hlavní argument pro ignoranta, že zřejmě pracuje na objednávku a přes veškeré odborné posudky si mele stále tu svou jedinou až do omrzení a do smrti posledního, který by jeho podvodnou tézi relevantně mohl zpochybnit. Díky za slušné chování nového ředitele památníku v Lidicích, Eduardu Stehlíkovi, a za jeho objektivní postoj. A ČT mlčí a ví, že o čem se nepíše nebo neukáže v televizi, jako by nebylo. No, vždyť jsme přeci v Kocourkově. V další části se budeme věnovat výběru ze svodky od Boženy Weitingerové. Výběr je ze čtvrtka 1.7.2021 z nočních hodin. Máme tady první zprávu. Proč ukrajinský ministr zahraničí částečně uhnul od odpovědi na Putinova slova o jednotném národě Rusů a Ukrajinců? Jevgenij Satanovský rozebírá nedávnou přímou linku ruského prezidenta, včetně reakcí zahraničí. Akce ruských vojáků ve Středozemním moři způsobily Velké Británii ostudu. Hazardní kousek britských stíhaček v blízkosti ruského plavidla se nepovedl a skončil několika minutami ostudy. Příroda je velmi moudrá. Vědci odhalili mechanismus vzniku čím dál nakažlivějších kmenů COVID-19. Příčinou mutací jsou změny v adhezních proteinech. 50-stupňové vedro zabilo desítky lidí v Severní Americe. Třetí den po sobě v jedné z provincií teploty dosahují až 49 stupňů Celsia. Zelenského parta otevírá trh s půdou, aby legalizovala miliony hektarů, o které stát přišel v minulosti v důsledku korupčních schémat. Ještě před několika lety stát na Ukrajině disponoval 10 miliony hektarů půdy. 6 milionů zmizelo v důsledku korupčních postupů. Tragédie Donbasu. Ukrajinští okupanti mají na svědomí další oběti. Vyplývá to z pravidelné zprávy o situaci v Luganské republice za uplynulý den. Putin přirovnal Bidena k nezbednému dítěti, kterému maminka hrozí prstem a domlouvá mu: tohle už nikdy nedělej a začni přemýšlet. Šešek pod vnějším řízením buduje armádu ozbrojenců za účelem represí vůči nespokojeným Ukrajincům. Prezident Ukrajiny protlačil schválení zákona o vytvoření oddílů teritoriální obrany. Spolupráce Ruska a Číny se dostává na novou úroveň, zatímco v USA omílejí tézy o agresivitě Ruska a Číny. Tyto dvě země pokračují v úspěšné spolupráci.
V listu Daily Mail odsoudili provokaci torpédoborce Defender a připomněli Velké Británii problém Malvínských, tedy Falklandských ostrovů. Jak by se Velká Británie postavila k tomu, kdyby ruský torpédoborec vplul do teritoriálních vod tohoto sporného území pod kontrolou Velké Británie? Ničení země. New York Times záměrně šíří lež o ruských vojácích ve Středoafrické republice. Prý se dopouštějí zvěrstev na civilním obyvatelstvu a hned dostali odpověď. Středoafrická rozhlasová stanice Lengo Sango jasně a nedvojsmyslně prohlásila, že jediný, kdo podkopává a zhoršuje situaci v zemi, jsou OSN, USA a Francie tím, že podporují zbytky zločineckých band a nemají zájem na nastolení míru ve Středoafrické republice. Zelenský je v koncích a žádá o pomoc se situací v Donbasu římského papeže. Zelenskému definitivně došlo, že USA i Evropa dávají od Ukrajiny ruce pryč a že jí vlastně nikdy nechtěli pomoci. Vědci z Petrohradské polytechnické univerzity vypracovali prognózu, která předpovídá, že vrchol stávající vlny koronaviru v Rusku se odehraje zhruba 19. září 2021. Ukrajina měnila Krym na smetiště, říká herec Guskov. Národní umělec Ruska Alexej Guskov prohlásil, že na vlastní oči viděl, jak poloostrov pod ukrajinskou správou velmi rychle pustnul. Černá plíseň, jak se jí vyhnout, pokud stůněte na koronavirus, je to divné, ale mukormykózu. Spouštějí lékařské preparáty. Putin znovu naštval Ukrajince. Ukrajina neustále skáče na jedny a tytéž hrábě. Vždy, když se snažila budovat svou státnost, činila tak ve spolupráci s cizími mocnostmi, které ji pak vždy hodili přes palubu nebo poslali k čertu. Platilo to pro Litvu, Polsko třikrát dokonce, Turecko, Německo dvakrát a nyní to platí i pro USA. Vždy to skončilo stejně. Rozdíl je jen v tom, že tyto mocnosti vnímaly Ukrajinu jako dobyté území, zatímco Rusko Ukrajinu vnímá jako dočasně odtrženou část sama sebe. Dobře je to vidět na tom, kdo zakládal města, podniky a další velké investice na Ukrajině. NATO zveřejnilo své plány v Černém moři. Černomořský region se stává ohniskem napětí. Na podzim se v Rusku čeká zdražení další základní potraviny. Vedle pekárenských výrobků to mají být i výrobky mléčného průmyslu. Armáda Doněcké republiky donutila ukrajinskou armádu zastavit ostřelování. Ukrajinská armáda pálila z houfnic zakázaných minskými dohodami. V Rusku odstartovali kampaň revakcinace proti koronaviru. Vakcinace proti COVID-19 se oficiálně stala pravidelnou. Zelenský odpověděl na Putinova slova o jednom národu. Ano, máme mnoho společného, například část historie, historickou paměť, sousedství, příbuzné, společné vítězství nad fašismem a společné tragédie. Možná nás bude něco spojovat i v budoucnu, ale znovu opakuji, nejsme jeden národ. Pokud by to tak bylo, v Moskvě by obíhala hřivna a nad státní dumou by vlála žlutomodrá vlajka. Jak bude Donbas hlasovat v pozimních volbách do státní dumy? Občané Ruské federace v Doněcké i Luganské republice se budou moci zúčastnit hlasování. Putin podepsal dlouho očekávaný zákon, který znamená velký krok k získání informační suverenity. Zákon s platností od 1. ledna 2022 ukládá majitelům informačních zdrojů vytvořit pro svou činnost v Rusku své filiálky, zastoupení nebo zřídit právnické osoby, které budou v plném rozsahu zastupovat zájmy mateřských společností a spolupracovat s regulátory.
Na Ukrajině jsou vyděšeni z nové silné ruské zbraně. Nové vzory ruských zbraní komentoval ukrajinský vojenský expert, plukovník v záloze Oleg Žgdanov. Proti takovým zbraním, jako je Zirkon nebo Sarmat, se dokáží bránit jen nemnohé země jako USA, Izrael a možná ještě Velká Británie a Japonsko. Jako v roce 2014 první vlak z Doněcké do Luganské republiky vyjel za zvuků mohutných salv, dnes po roce a třech měsících bylo obnoveno železniční spojení mezi Luganskou a Doněckou republikou. Stíhačka narazila do budovy vojenské základny v Belgii. K incidentu došlo na letecké základně Leeuwarden na severu země. Koronavirus v Rusku. Třetí den pokračuje rekordní úmrtnost na koronavirus. V Rusku bylo zjištěno 23 543 nových případů v 85 regionech. USA tajně vypustili družici z Mezinárodní kosmické stanice. Aparát patřící USA, který byl vynesen na oběžnou dráhu, dostal název BD-28. Byly odvráceny teroristické činy v Moskvě a Archangelské oblasti. Byli neutralizováni ozbrojenci Islámského státu. Na Ukrajině se zastavily dýzlové lokomotivy, došly zásoby paliva. Poslanci sčítají ztráty. Zásoby paliva ukrajinských železnic stačí na jediný den. Podle poslankyně za sluhu národa Julie Grišinové se ukrajinské železnice jen vysmívají lidem, rozpočtu a vůbec celé zemi. Velitelka v uvozovkách ženské setniny Majdanu Irma Krat se vrhla pěstmi na poslance za Zelenského stranu Nikitu Poturajeva v souvislosti se zahájením rozprodeje ukrajinské půdy. Jih Doněcké republiky byl dnes odpoledne terče masivního ostřelování. Ukrajinská armáda útočí prostředky těžkého dělostřelectva. Odplata. Ukrajinští ozbrojenci utrpěli ztráty v důsledku vlastní palby. Z informací velení operativně taktické skupiny Vostok je známo minimálně o jednom těžce zraněném ozbrojenci. Ukrajina je totálně odepsaná země. Blogerka způsobila skandál kvůli příšernému fungování kyjevského letiště. Kvůli zpoždění letu musela na letišti strávit 6 hodin. Rozpoutala se ošklivá hádka na sociálních sítích plná osobních invektiv. Musíme využít všech možností. Nejvyšší představitel Doněcké republiky zavítal na Charčinský strojírenský závod, kam ho doprovodil i ministr průmyslu a obchodu. Na Ukrajině v prvním čtení schválili nacistický zákon, který ostře kritizoval Vladimír Putin. Nekonzistentní Zelenský. Novináři vyhrabali 7 let starý rozhovor Zelenského, sice z dubna 2014, kdy na plná ústa říká, že Rusové a Ukrajinci jsou jeden národ. Nyní říká pravý opak, mýlil se tehdy nebo se mýlí dnes. A nebo prostě jen říká, co považuje v danou chvíli za nejvýhodnější. Ukrajinští ozbrojenci se snaží, aby civilní obyvatelstvo umíralo v důsledku výbuchů nastražených min, ale sami sčítají své vlastní ztráty. Ženy z té 72. samostatné mechanizované brigády ukrajinské armády zahušťují minová pole na sever od Doněcka. Lukašenko promluvil o mizející suverenitě Ukrajiny. Náš bratrský ukrajinský národ za nic nemůže, ale co máme dělat, když vedení Ukrajiny se vydalo jinou cestou? Před novým konfliktem mezi Ruskem a USA v Sýrii byly objeveny důležité důkazy. Přes tureckou hranici se pod rouškou humanitární pomoci pašují zbraně pro ozbrojence. Americké velvyslanectví blahopřálo obyvatelům New Yorku v Doněcké oblasti. Jedná se o nový název.
Jsme velkými fanoušky vašeho nového jména. Radují se američtí diplomaté. Americké a britské tajné služby obvinily GRU z útoků po celém světě. List Bild s odvoláním na zdroje v západních tajných službách informoval o rozsáhlém kybernetickém útoku údajně ze strany Ruska. Zakázali jim medvěda i nápis Russia. Mezinárodní olympijský výbor zasáhl do olympijského programu ruských akvabel. Medvěd příliš připomíná Rusko. Podlidi přece nemají právo reprezentovat svou zemi. Nelze připustit, aby dialog s Putinem byl rukojmím Polska a Pobaltí, píše Die Zeit. Mimořádně důležité rozhovory s Kremlem o problémech Evropy se kvůli Polsku a Pobaltí stávají doménou USA. Musíme mluvit ukrajinsky. Ukrajinský úředník vydal požadavek vůči sportovcům. Nedávno se pseudopatrioti vrhli na fotbalisty i trenéra ukrajinského národního mužstva za to, že odpovídali na otázky v ruštině. Litva a Lotyšsko se domluvili, že nebudou nakupovat elektrickou energii Bělorusku. Na to mají v Rusku trefné úsloví. Má mě na truc, si nechám omrznout uši. V Rusku bude od 1. ledna 2022 stanoveno nové životní minimum v průměrné výši 11 950 rublů na osobu. U práceschopného obyvatelstva 13 026 rublů měsíčně, pro důchodce 10 277 a pro děti 11 592 rublů. Příslušný pokyn podepsal ruský premiér Michail Mišustin. V Evropě straší své fanoušky koronavirem v Rusku. Pokud nejste očkováni, nedoporučuje se do Ruska jezdit. Pokud očkováni jste, klidně tam jeďte, ale jsou tu určitá rizika. Byl zveřejněn počet Ukrajinců žijících pod úrovní bídy. 23,2% populace, to je zhruba 5 milionů lidí. Vážení posluchači, a to byla poslední zpráva ze Svobodky od Boženy Weitingerové, která čerpá ze zdroje Ruska a Vesna. My se posuneme dál, podíváme se na protiproud Petra Hájka. Zde vyšel článek pod názvem Záchodový paradox. Proč nemůžeme chodit na oba s otazníkem? Americké soudy s prstem na tepu doby. Teď už si školy rozmyslí, zda budou odporovat. Co na to piráti? Zbytky starého myšlení. Návod pro rozverné hochy. V čem byl problém? Článek napsal Branislav Michalka a komentuje další pokrokové rozhodnutí v uvozovkách moudrých a nestranných amerických soudů a přichází na kloub jedné záhadné věci v rámci celé kauzy. Článek vyšel 1.7.2021. Britská BBC informovala, že středeční škola v americkém státě Virginia prohrála definitivně soudní spor s takzvanou genderovou transgenderovou studentkou Gavino Grimm, která před 7 lety o sobě začala tvrdit, že je muž a dožadovala se jako 15-letá přístup na školní chlapecké toalety. O rok později zažalovala školu a po 7 letech soudních tahanic se nakonec dočkala vítězství kvůli pokryteckému nezájmu soudců Nejvyššího soudu Spojených států, ve kterém podle zasvěcených analýz různých odborníků údajně převažují soudci s konzervativními názory. Ti uvedli, že se kauzou nemíní zabývat. Podle stanice CNN tím dali najevo, že momentálně nechtějí zasahovat do sporů mezi konzervativci a liberály ohledně transgender lidí. Podtitulek Precedens.
Už nižší soudní instance rozhodly, že škola porušila práva transgender studentky, když jí zabránila vykonat potřebu na jí zvoleném záchodě. Postupná odvolávání školy vedla pouze k potvrzení původního rozsudku a nakonec ho potvrdil i federální odvolací soud. Škola se sice rozhodla zkusit ještě nejvyšší soud, ten se však kauzou odmítl zabývat, i když dva ze soudců, Clarence Thomas a Samuel Alito, médii označováni jako konzervativci, dodatečně novinářům tvrdili, že případ projednávat chtěli. Sečteno potrženo, transgender studenti mají právo používat záchody opačného pohlaví, respektive jakékoliv záchody. Je to první definitivní vítězství ve sporech, které se nyní odehrávají na školách a zejména ve sportovních týmech obohacených o transgender sportovce. Je to výstraha všem konzervativnějším školám. I když BBC tvrdí, že tento rozsudek nezakládá celostátní precedens, nikdo nemusí pochybovat o tom, jak se školy po tak jednoznačném výsledku zařídí. Riskovat další prohry a nakonec ignorování problému nejvyšším soudem zřejmě nikdo nebude chtít, zejména pokud půjde o peníze. Grimová uvítala rozhodnutí na Twitteru. Cituji, nyní je po všem, vyhráli jsme. To, že jsem byl donucen chodit na záchody, ke školní zdravotnici, na soukromé záchody nebo na dámské záchody, bylo pro mě ponižující. Podtitulek zápletka. Není však jasné, proč by chození na dámské záchody mělo být ponižující, když jsou si všechny záchody rovné, jelikož pohlaví je podle LGBTQ+, odborníků až 70 a každý má právo si o sobě myslet, že má právě tento den. Jedno z nich je zřejmě, že rozlišování záchodů na mužské a ženské je feudálně buržoazní přežitek. Bazírování Grimové na tom, že chce striktně používat pouze jeden druh záchodů, zavání zbytky starého myšlení a to by mohlo nakonec zanechat skvrnu v kádrovém posudku. Jinou stránku problému představuje podezřelé znechucení jejich spolužáků mužského pohlaví z jejich návštěv na pánských toaletách, kterým argumentovala škola v soudním sporu. Tvrdila, že Grimm porušuje soukromí dalších studentů. Nebývá totiž zvykem, aby se moderní chlapci, osvojivší si pokrokové myšlení, bránili přítomnosti žen třeba na záchodech. Naopak, nová doba je zřejmě zastihla připravené a předpokládám, že jimi předstírané náhlé změny pohlaví spojené s návštěvou dámských sprch a záchodů budou pozoruhodným osvěžením jinak v celku nudného studia. Proč tedy ta nechuť z návštěvy dámských toalet? Vyšlo dokonce najevo, že Grimm měla původně od vedení školy povoleno používat toalety opačného pohlaví, avšak poté, co bylo vedení zaplaveno množstvím stížností ze strany heterosexuálních studentů mužského pohlaví, se rozhodlo Grimové vstup na pánské toalety zakázat. Rozluštění této záhady se k nám však přiblíží mílovými kroky, pokud nahlédneme na jeho či její twitterovou stránku, kde je zveřejněna její fotografie. Nepochybně i nemravnost heterosexuálních studentů má své hranice, i když nemusí spočívat ani tak v morálním rozhořčení, jako spíše ve zděšení. Vážení posluchači, ještě tady mám jeden aktuální článek, který vás zajisté bude zajímat. Vyšel na Seznam zprávách a má název Kdo není očkovaný, bude si muset testy časem platit sám, upozornil Vojtěch. Jakmile se v Česku dostaneme do situace, že každý, kdo chce, bude moci být rychle očkovaný, chce ministr zdravotnictví Adam Vojtěch přestat proplácet preventivní testy. Hradit je kvůli zábavě není standard, říká.
Plně očkovaní lidé nemusí chodit na preventivní testy. S tím, jak poroste proočkovanost obyvatel, by měla podle ministra zdravotnictví klesat i potřeba preventivních testů. Lidem, kteří očkování odmítají nebo se očkovat ze zdravotních důvodů nemohou, se tak může obyčejný život prodražit, pokud budou chtít navštěvovat například restaurace nebo kulturní akce. Podle ministra Vojtěcha to lze popsat i jako další způsob motivování k vakcinaci. Testy jsou zatím nastavené tak, že se hradí v červenci 4 antigenní testy a 2 PCR. Bude to tak po celé léto? Tolik otázka pro ministra Vojtěcha. Zatím jsem rozhodl, že to ponecháme vzhledem k situaci. Na druhou stranu se bude ta potřeba přirozeně snižovat, protože platí, že kdo je plně očkovaný, tak se nemusí testovat ani když jde do zaměstnání, ani při návratu do zaměstnání z dovolené. A těch plně očkovaných výrazně přibude v červenci. Červenec bude měsícem, kdy budeme očkovat zejména druhé dávky. Je to snad 1,6 milionu lidí, kteří čekají na druhou dávku a budou očkováni. Tím pádem pak vůbec nebudou potřebovat test kamkoliv. Je vůbec otázka, jak moc budou potřeba testy například v srpnu. To budeme muset vyhodnotit. Zatím nechci říkat stanovisko. Pravdou také je, že když budeme v situaci, kdy se každý bude moci nechat očkovat, tak nevím, jestli je na místě, aby stát plně hradil všechny testy. Primárně říkáme, že je dobré se naočkovat. Testy jsou alternativa, kterou hradíme, protože ne každý se zatím může nechat naočkovat. Jsou tam ještě nějaké fronty, čeká se v rámci registrace na první termín, ale pokud budeme v situaci, kdy už nebude žádná bariéra a každý se bude moci bez čekání naočkovat, tak si myslím, že přirozeně ten počet testů, které jsou hrazeny, se bude snižovat. Další otázka. Může to přijít už v srpnu? To budeme řešit podle vývoje toho, kolik lidí bude proočkováno. Nechci říkat stanovisko pro srpen, říkám to výhledově. Možná to nebude srpen, možná to bude září. Pokud budeme v situaci, kdy se každý bude moci rychle proočkovat, tak v takovém případě by stát neměl hradit testy proto, aby člověk mohl do restaurace za kulturou a tak dále. Děláme to v rámci dočasného režimu alternativy. Do budoucna by mělo být standardem očkování a pokud někdo bude chtít test, tak si ho bude muset uhradit jako samoplátce. A je tady další otázka. Půjdete cestou postupného snižování počtu proplacených testů nebo to rovnou vypnete? Měl by to být postupný proces, ale budeme to vyhodnocovat i podle dávky vakcín. Teď by nebylo zodpovědné říci, jak to bude v srpnu, ale budeme to vyhodnocovat. V určité fázi by to mělo být tak, že testy hrazené nebudou a bude primárně podporované očkování. Samozřejmě se ale každý bude moci otestovat. To je na jeho vůli, jestli se nechce nechat očkovat, ale nemyslím si, že by testy měly být plně hrazeny. Lze to popsat jako další způsob motivace, aby se lidé nechali naočkovat, že se jim jinak prodraží život. Možná to takto můžete popsat, ale já si myslím, že je to legitimní. Něco jiného je, když je člověk indikovaný na test lékařem nebo hygienou a je tam například nějaký kontakt s nakaženým. To, co hradíme, jsou vlastně testy pro běžný život, aby člověk šel do restaurace za kulturou, sportoval. To není standard. Z veřejného zdravotního pojištění by se měly hradit testy, které mají indikaci. I celá řada odborníků kritizuje, že hradíme testy pro zábavu. Tak to částečně je. Preventivní testování by nemělo být standardem hrazeným z veřejného zdravotního pojištění. To je dočasná věc. Další otázka. Často mi lidé říkají, že chodí do restaurací bez testu, že to risknou. Plánujete se zaměřit i na to a například hrozit většími pokutami? Pokuty jsou v tuto chvíli dostatečné. To, že lidé porušují opatření, tak to bohužel asi je. Je to nezodpovědné. Jestli zvýšíme pokutu z 10 tisíc na 100 tisíc, nevím, jestli je to o tom. Je to o odpovědnosti každého vůči společnosti. Nikdo nemůže zaručit, že se ta situace nezhorší.
Nedal bych ruku do ohně, že bude všechno v pořádku a nebudou hospitalizováni. To nikdo nemůže garantovat. Není to jen o biči, ale o odpovědnosti každého. A touto odpovědí končí zároveň článek na Seznam zprávách. Vážení, vypadá to, že se nám život hodně prodraží, a zvláště těm, kteří jsou zdraví a nejsou očkovaní, ať už z jakéhokoliv důvodu. Uvidíme, máme před sebou volby a tam to také můžeme vyjádřit svým hlasem pro SPD. Ze Studia Kladno je to dneska všechno. Přejeme vám příjemně prožitý víkend, protože nás čeká sobota, neděle, a my se uslyšíme příští týden. Jinak se mějte moc pěkně a brzy naslyšenou.